get some tequila. Jak N a Natka jdou chytat Švédy. Dětinky. Hodinu potom hledat Švédy, pokud natáčet úplně unavený už. Ale... Počkej, stoj! Nope. Ježiš ne, Bohuslava? Are you trying to hurt my feelings? Ty jsi říkala, proč mám to sesko takový hnusný a měla špatný rozlišení. Inteligence. Wow. Nor a Bell. Ak. A je doma. Nějaký kluk to natáčí a natáčí streamy a oni jsou z toho všichni úplně udělaný. Rogis. Absolutně nemám tušení, kdo to je. Rogis? No, asi. Jo. To je revoluce tady taková. Cože? Taková revoluce. A někam k plot? Počkej, k Eponě, to znamená, kam jsem nám teleportoval. Nilmer. Myslíš na Nilmer z Highland? Asi tak nějak, no. Kam mám dojet teda? Portni se do Moon Village. Já už neumím normálně mluvit po sosácky. Mně se tady u stolu rozbil pojezd. Pojezd? No pojezd, takový to vystavovací. A vypadlo mi to celý na zem a roztříštila celá klávesnice. A vypadlo mi mezerník a teď se mi hrozně špatně mačká mezerník, tak já vždycky do toho musím hodit úplně takovou ránu. Proto kolikrát nevyskočím. Počkej. Kdyby jsi někdy slyšela něco takového, tak teď už víš proč. Hodně, ne? Nějaký problém. Noste helmu, kterou nemám na sobě. Nebuďte jako Natka, noste helmu. Či ty už natáčí. Ne. Co jsi to vybrala? Co jsi to vybrala za cestu? Můžeš mi... Opravdu ti nedošlo, že obejdu, jo? Já budu... 30 minut. Já budu slušný občan... Do... cestu. Dále. Znáš takový ten moment, když si přeješ, aby ten kuň umřel a někam tě portnul, ale prostě ty spadneš no. 30 metrů, ale přežiješ? Oh, bože. To víme, tamhle je ta duha, jo, s takhle s Pink Fluffy unicornem, prostě. Jo, krásný. Mně to třeba ani moc nejde, dobrý, Takže bazeny, já vás vítám asi po 10 minutách a doufám, že si užijete tohleto video, protože je tady můj milý autista, kterýho už nikdo nezná jménem N. Wow! A to je přesně ten důvod, proč je v tomhle videu. Aby překvěl autismus. Tak, musíte si vidět, že mezi tím si koupila tady Pink Fluffy Unicorn takhle s duhou a teď se půjdeme vrhnout na ty questy, kdy konečně zachráníme Hermana, který už asi umřel, já nevím, snad ho krmili nebo tak. Hele, bliška. No? Hele, No, jsou nový lišky. Šedivý a tak. Já vím. Ale drahý jak prasmoň. my jenom doufáme, že jsme u správných questů jinak, by the way. Prosím tě, můžeš mi říct, jakýho Hermana jsi myslela. Herman, ne? Jo, my jdeme asi zachraňovat tam, jo. A je mrs... Jmenuje se Herman, ne? Laudia. You are no that eager to push forward... To nejde, no nic. Syntax error. Mr. X je ženská? Aaaa, Mrs. X, to je jak to je Mrs., no. Dobrý pane. Jo, on má smalíka na mikině, to chci. Mně se líbí, jak mu padají ty brýle. Jo. Připadá mi to, jak já. On má nalakovaný nechty. To je ona? Syntax je ona? Syntax je buď teplej boj, anebo schlaptina ženská. Ne. To nemá kozy.
Ale má to lakovaný nechty. Má to na ušnici. Dumbly myslel jsem, tak jsem to myslel. Ty si to čteš? Jo, právě se mi přijde, jestli je to holka nebo kluk. To je jediný, co čtu. Ale nevím, co tam, no tak nic. To neví nikdo, o co tam jde, jdem. Ale on level up. Really? Tenkrát. Jo. Nebude, zítra mám praxi 9 hodin. 9 hodin? Si stěžuju, já mám zítra od 7. Ne od 9, já mám praxi 9 hodin. A co děláš na praxi vlastně? Já počkej, mě to nejezdí. Přidej plyn, ne? Teďka mám momentálně praktickou maturitu momentálně. Praktickou maturitu momentálně, takže kreslíme a nějak. Tak kamže vlastně jedeme? To je dobrá otázka, protože jedeme úplně na opačný stůl. Autistí rejl starostejlo. Ne, počkej. Proč já jezdím za tebou vždycky? Proč já to dělám? Protože když jsme jezdili za tebou, tak to bylo ještě horší. A já potřebuji kde jsi jela? Počkej, já se ztratila. No, najednou nesleduješ, asi ztracená, já vidíš, to je důvod, proč jezdíme za mnou. Jde pažin. Ale počkej, děláš úplně blbě. Ne, do New Hillcrest. Tam jde do Charlejmu. Ne. Víte, tam je to oranžový. Já jsem si spletla mapu. Pane bože! Ježiši. Ještě, že jezdím sama za sebou a ne za tebou. Můžeš mi říct, jak můžu být nejodbíranější kanál kvůli Sosku? Protože nikdo. Protože máš kozy. To dává docela smysl. Dělal bych si, že mám největší kozy celý to... scény. Kámo, my jsme chtěli vymyslet na Twitchi, ne, jak nazvat ten stream. No tak nás napadlo nechci si mluvit anglicky, protože moje výslovnost je příšerná, ale prostě Girl Without Titties. Tak to sedí. Ne, že bych já tam měla něco lepší, ale tak nějaký větší lentilky pod kobercem tam mám, viď? No kamo, tak já mám v tom případě hrášek pod kobercem. A mě, to je zase debata. Já už tady jsem, ale v pohodě. Siděl, nebuď chytrá, jako. Já jsem tady ten ovner jako všeho, jo, takže... Ovner. Ovner. Já obnuju ovner. Ten server. Já. Server. Server. Kde to ano, je? Jsem tu. Kde to ale je? Počkám. Zatím si pořádně prohlídnu mýho koně. Ahoj. Ahoj. To je tady ta divná. Mě to zase buglo, takže se šoupala dopředu, ale nechodila. Mrs. X sent you. Did she also tell you? Ježišmarja. Get some tequila. Šlezu dolů. Ona mě strčila do krabice. Počkej, já to ještě nemám. Spoileruj. Začarovala tě do krabice a sebe taky. Interesting. Já věděla, že je to čarodějnice. Ježiš, to je tady ta mrcha. Jak si vykračuje, ne? Jak si vykračuje, ne? What the fuck? Really? Really? Pšt. Poslec jen klauze. Na to udělám nějaký movement, jo. O, dělám jen nápadně. O. Cože ona... Počkej, to je tam ten... Ten pohled, ten to je úplně megastický. Ona spolupracuje... Really? Co prosím? Já věděla, že Darkor jako jsou... Where is Mr. Sense? Ona spolupracuje s celým... Jak jsou tam ty nenápadný ty bedny úplně, oho. Ježiš, ty pohledy, to je úplně megastický! Tak řekněme, že jsem Sesko trošičku vypracovalejší, ne, že ne? Ona ví hovno! What was that freaky dude? I never seen him around Jillerheim before. Trošku pozadu, holka. Wake up!
Říkej dvakrát, už jsem nevím, jak mám. Snažím se natahovat pro kapesníka zároveň jezdit. Ne, nevyšlo to. Ty karty už mají pro edit i tvoje smrkání, to je fajn. Tak mě, jo? Já točím jenom. Já mám rýmičku. Která není rýmička. Zavři oči na vteřinu, už jsem skoro tam. Hadi spát. Nech si u mě stát krásný se. Nebo já ho zastřihnu. Tak jdem. Zastřihneš? Na ježka? Já ti ho zkrátím, jo? Třeba pak nebude tak uchylný. Tak jo! Řekla, že ti ho zkrátí, ale v pohodě. A ty, tak jo! Takový nadšení, že tak jo. Kamo, tady je řád feministek, nebo co se tady děje? Samý prsa. Tadle je nemá. Bať se. To je něco jako já. Ale jo, man. Já je mám asi tak jako moje postavička na sesku. Jsem moc ráda, že se bavíme o svých předností, jo. Počkej. Musíš to úplně, jo, vidíš to? Tak takovýhle lentilky pod koberce mám. Hej, kámo, počkej! Pojď ven. No. To bylo všechno, ty questy? Ne, musíme jít se pro další feministku. Ano. Ho! No to ještě funguje! Jak se zopět... Really? No dobrý, fajn. Když musíš, vždycky musíš mít něco speciální, že jo? Dobrý, nebavím se s tebou. Jdem pro feministku radši. Já jsem na tom zimě zapomněla. Miláčku, kouk je má osoba. What the fuck? Jsem tady ani nevěděla, že je ve hře bílej sop. Já jsem se teď všimla nějakýho, že mám nějaký item v inventáři. Ale udělala si takový ladní předklon. Bylo pěkný. Jo. Brr. Taková scénka by se dala zneužít, víš to? O ne. O ne. O jo. O jo. O ano. O ne. O ano. O ne. O ano. Kana, co se vedeš? Tou cestou. Tím směrem. Tím směrem. Autistický! No a já musím udělat nějaký autista alert v tomhle videu. Co pak není normální se začít zpívat během, já nevím, hovoru, tak nějak? No u mě jo, ale nevím jako u ostatní. Takový menší den. Kam to jede? Ona se sem portla, ta mrcha, nemohla se sem portla. Hlavně, že jí tam bez jo. Znáš tu zkratku X? Tak ji používej. X. X, když zmáčkneš X, tak slezeš z koně. Oho, neznám. Teď už jo. Hehe, sorry, Billy Bulldozer, on se jmenuje Billy Bulldozer. I'm Billy Bulldozer, only too happy to help. Dělej, pust mi uniformu. Pust mi on. Já jsem chtěla jít spojit, ale jak se to řekla. Nonsense, I'm Billy Bulldozer, only too happy to help. Ten se pro tu práci normálně narodil. On se prostě narodil a věděl to. Taky zase náhodný cedulky. No. A to víš, že jo. Myslím, že balíky sami fungovaly líp, ale nechci o to kesat. Já chci taky tohleto sex oblečení dělnický. Tam daj. Ty jsi strašný autista. Co říkáš ty? Hej, jako nenavážej se do slabších, jo? Ni. Hej, kam to zase jedem? Jdeme blokovat cestu. Ale já jsem Klaus, já Bartle Wright, já jsem profesionální hráč, mám level 21, x koní a spoustu nevytrénovaných koní. A tak se nenudila, proto nejsou vytrénovaný. Tak, jdeme blokovat cestu. Tak,
Najednou se tady... A protože jsem idiot, tak jsem si koupila dalšího dneska. To přímo vystihlo tvoji inteligenci. Vidíš tamhle tu holku? Vidíš to? Vidíš? Ne. To je jedno. Já ji vidím. A víš, co udělám? Víš, co udělám? Já dáš... You shall not pass! Já se nehýbil nebo něco. Hej, Natalia! They're coming! Coming! Se schovat. Počkat, tánem. Já jsem zabránila sama sebe. Můžeš projít na zpátek? Nemůžu se spít. Myslím, že s tím počítali, protože tam je malá mezera. They're coming. A kdo kaminguje? Kdo kaminguje? Ti to... Oh, modrý auto! Modrý auto! Modrý auto, what the fuck? A udělali you shall not pass, vidíš to úplně. Oni ty chlapy vypadají všichni stejně, fakt si myslí, že se negvíně a ještě ke všemu ženská tam schová. To by znělo hrozně rasisticky. Než jsem řekla negrině, až potom ženská. Glu. Stop right there! Hermane, nazdar! Nebyl zajatý Herman. Teď už ne. Proč ho říkám větanemsku? Převáželi. Evidentně. A mě nenápadně to auto je malinký úplně. Run boy run. Ty pohledy jsou úplně hustý. Jo no, taky si mi to líbí, dost se posunuli. Drvím houly, mouly, šmouly. Když musím být na koni, budem asi utíkat, hádám. No, tak nějak. Oni na mě utočejí, buldoz! To nebyl buldozer, tohle je buldozer! To si děláte? No počkej, já tam ještě nejsem. Kde se najednou všude vzali tady ty bobří těžkonátní stroje během vteřiny? Raid! Další buldozer, really? Kamo to řídí Billy Bulldozer? Co to je za vrtačku? Teď to říkám! You lost! Ok, tak start over. Hoší! Tak... Oni se tady zabijou! Pane bože... Kamo, on je to buglí, já mám toho, já budu mít sobáž, než dokud to nevypnu. Mě neubíhá čas. Co jiný hráči by za to dali? To stálo sc, to co máš teďko na sobě. Asi ne, protože jsem si to nekoupila. Tak zadarmo, pak už byly zase co. Aha, tak... Jo, to mám svět tady dolů, aaa. U kamena nějakýho, to je fajn. Tady to je buldozer. Pane, dobrý den, pane Billy Buldozer. Jakože sač těžký raid. Proto si rozdlám, že na to prvě. Oh damn! Kodňa. A už tady máš zase tu tvoji oblíbenou objímačku strojů. Stromů. Strojů? Ježišmarja, ty vole, ta fakt jde nějaký hašiš. Dostaneme dělnickou čepičku. Já tady na tebe krásně čekám a ty... Vidíš? Ale já říkala, že dostaneme čepičku. Já to říkala. Ale já chci i tu vestičku. Chci. To jsou ty kvírka na vocas. Ona ti to ladí k vlasům. Ježišmarja, to vypadá vtipně. Takže já děkuju, že jste se podívali. Vám, že jste rádi, že jste se slyšeli tohohle malýho autistíka. A... Malýho? Vzpomeň si, kolik měřím. Moc. Bože, to je krypel. Já se tady sám loučím a zatím čus! Já taky čus! But I wanna die! Whenever your heart is broken